fanoušky všech týmů, týmy Omsku, Ufy, Hradce a Pardubic na turnaj Anfield 2016. A ředitele turnaje Roberta Horena poprosím, aby mezi oba dva kapitány hodil slavnostní buly. Svoj kapitán komandy Ufa i Jaroslav Bednář, kapitán Anfieldu Hradec Králové. Thank you.
my už teď víme, mimo jiné, že i kluby z KHL mají opět o účast v příštím druhém ročníku Maltu Cupu velký zájem. Pro nejlepšího obránce Maltu Cupu
věřím, že